Točím, jo? Už ani nevím, jak začít. Ne, na to. Ne, fakt, Honzo, ne. Nic se neděje, to bude dobrý, ne? Já už jsem to rok nedělal, ale. Tak jo, čau lidi, vítám vás tady u novýho videa, jsme tady zpátky na tomhle kanále po roce a jak jste si všichni psali, kdy bude nový video, tak tady ho máte. A řekli jsme si, že první video, který tady po takový dlouhý době bude, musí stát za to, takže dneska tu máte všechny čtyři. Máte tady Gabriela, máte tady Přemyslava a máte tady Štěpánoslava. Ano, to je poprvý, co Honza řekl normálně úvod. Čau lidi, tady Honza, tohle dneska máme naše video filmu. 100 000 lajků a natočíme nový filmu video, všichni čtyři. Tak jo, když tady bude 100 000 lajků a natočíme filmu kanál nový filmu video. Tak, a co dneska budeme hrát, to vám řekne třeba Přemek. Takže, dneska si zahrajeme 2v2 Game of Flip. Tak jdeme se rozdělit do týmu a to uděláme tak, že kluci se rozdělí čísla raz, dva, tři a já si jednoho z nich vyberu, řeknu číslo a ten prostě půjde se mnou a zbylí dva zůstanou spolu. Co, máte to? Tak jedna až pět. What? Raz, dva, tři, jo, aha, vás ví. Takže, tak dvojka. Ty, ale zrovna tohle. Kámo, to je prdělej. Ne, v pohledě to dáme. A ještě vám řekneme, jaký trest bude a to vám řekne třeba Gába. Takže trest bude, že půjdeme do nějaký večerky a ty, co vyhrajou, tak vyberou těm, co prohrajou, prostě nějaký dvě věci, co musí sníst. Cokoliv. To je jednoduchý, ne? Tak jo, hoďte tady odběr, like, sdílejte tohle video a napište do komentáře něco hezkýho, jak nás strašně milujete. To bude strašně první video, hry vyhraju. Ty nevyhráváš žádný video? Ale už to nebudeme ukecávat, jdeme zadávat a užijte si video. Čus. Teda, nemusím říkat čus. Video pokračuje. Takže zadáváme. Nice. Let's go. Takže co? A my to ještě nemáme vymyšlení, co zadáme. Ty jsi tak vzal bytočí. A pak když poslední zadání, tak máš to. Jo. Jo, pravidla, no. Ještě rychle řeknu. Když poslední zadání, na zadání jeden pokus, když to nedáš, máš písmeno, na udělání. To je hrozně rozbil teď. Jste tam... Já to mám hrát. Když se povede zadání, tak máte dva pokusy na udělání a v té dvojici vždycky jeden to musí zkusit jednou a druhý má ten druhý pokus. Nemůže to jeden opakovat dvakrát. A my zadáváme... No, ty vole, něco... 2000 years later. Já vím, kámo. Tak jo. Volorol. Volorol? Volorol. Kámo, já... To takhle půjde, to neuděláš. Hej Honzo, chci si dát první písmeno rovno? No prostě vol roll, už jsem to říkal, ne? Prostě jako potrmelec. Ale už anglicky ne, vol roll. Dobrý, dal jsem to dvakrát v životě. Já jsem si dát to čepicí. Tak tohle si zaslouží 20 000 lajků. Štěpánek, kdo to bude? Kámo, mega dobrý. Tak jo, zadáno a... Takže první dash, jo? Kámo! Přesně tak by to dopadlo, že bych to dělal jaká. Hej, hodně dobrý. Takže první kolo máme za sebou, první půl kolo a zadává tebě. Tak mi dáme double korka z tohohle. Tam dolů. Jo, a tak já jsem to dal v top make 10 triků. A to se taky podívejte. Hej, jeden krok, tím to se tak. Jo. Okej. Okay. Tak můžu? Let's see how you doing the pressure. Ruce! Ne, a co? Přísám, že to viděli, vole. Přísám, že to viděli. Takže, hlo se to není tím, že jsem hovno. Prostě máte písmeno, první písmeno F pro tým Třeťan a zadáváme my zase. Buď v pohodě, vole. Ne, říkám, že to zkouzlo, vole. Ne, zkouzlo. Nevadí, přijeme, my to doženeme. Jak vidíte, tady se z toho stala školka, takže my musíme do druhého. Takže prostě přesouváme se do druhého tělocvičení, jakož tady jsou dvě a... tam bude Gába zadávat něco. Zadávám Rudy in full out. Teda, jo, Rudy in full. No, Rudy in full prostě a... nějak jenom přes hlavu. OK. Z trampolíny do molitanovky. Yes. Hodně těsně, ale furt to bylo přes hlavu a teďka jde na to Štěp a nebo Přema. No tak zkusím to, i když mám brud na druhou stranu u toho backflipu. Ale vlastně si... Tak jako myslím si, že to bude Štěpán ten druhý. Že on má aspoň ten brud na stejnou stranu, ale já vole to on pět...
Takže první pokus. A jde ho přema. Kámo, ten klučina tady, tohle bylo slabý. Kdyby si tam trhnul těma... To nejde, to je extrémně hard. Takže první pokus, teď to musí dát Štěpa. Já vím, no, jako strašně dlouho jsem to nedělal, já se v tom ztratím. Podle. Stačí, když to přetočíš přes hlavu. Kámo, tak to bylo mega dobrý. Já jsem dobrý, dal jsem to. Zadávám double cork na tebe. Prostě, když to přema prostě nedal z bedny, tak já to dám na zemi, bo. Pěkný zbytí. Tak co? Ani náhodou. Mám rád, když to zkusím jak spadnu na pop, jako. Na zkusím spíš tak korka, aby se vám pomohl otáčet rychle. No tak jako zkusíme to, no, já vím, že pošlu jako korka, no. Já mám problémy s korkem, to všichni víte, ale... Takže právě vidíte pravý na okus, jak se zabíjí. Kámo, kdybys nešel do dálky, jak máš šanci to udělat? Jo. To bych chtěl tak nějaký zdrilovat a tam to taky. Tak dobrý, no. Ne, tak já si dám korka, no. To byly dva? Jo, já jsem se pak otočil po druhý, takže máme zadáno a... Jo, neumíte počítat? Takže kolik to je? Co? Písmenka. Vy jste F. A vy jste F. Jo. Máme písmeno, ale zadáváme. Teďka zadávám já. A já zadávám fakt dlouhýho double konga. My hrajeme flip challenge. Ne parkour challenge. Tak jo, to není horse challenge. Ty jsi prostě zastavil v roce 2017. To není horse challenge. To není horse challenge. Tak zadávám fakt dlouhýho double konga do ronda backflipu. Hej. A počkej, ještě na konci udělej dub. Zadávám fakt dlouhýho double konga do ronda backflipu a na konci dub. Když zapomenete na ten dub, tak to není zadání. Co se děje přemo? Božek stavitel kvůli stranýmu double kongu. Přemek a manuální práce, to se to vidím poprvé. Takže dneska tady vidíte, jak Honza zkazil všem halu, protože tady dal zprný běh. Ale tak ta vzdálenost bude odsuť, tamhle nakonec přes tyhle dvě kostky a pak runda double backo. Let's see how you do under pressure. To je strašně nízký, abych si to potřeboval zvednout. Hele, co jsem říkal předtím, než to šel? Co jsem říkal? Podívejte se na to, jak Honza posede zadání. No, tak to jsem pojebal, no. Nedávám. Tak dobrý, takže právě uvidíte teď konci písmeno, protože jdu zadat něco, co nedají. Ten Reuter odráží, jak směně. Jo, jako já když si to zvednu, ty kostky, tak to dám v pohodě. Takže. Kartu. Ne. Hyper do karda, budu. To posvere. Běď si odkud chceš, už třeba do prděle. Kam děláte, jak byste to neudělali, vole. Double full umíte a teď stačí jenom ten hype. A možný jít dundat. Ne. Mohl by to přetočit. On to nezná tady ten Reuter vůbec, to přetočí jak svině, čumte na to. Napište teďka do komentářů, jestli si myslíte, že to dá nebo ne. Hned napište tam, přema to dá, přema to nedá. Teďka, hnedka. Můžeš! Přemek mi před tímhle zadáním říkal, že tohle na 100% udělá. A teďka to je jediný trik, který prostě posere přemo. Ty jsi říkal, že to na 100% uděláš. Hej kámo, oni poslali dvě zadání a my taky ve f***. Tohle video padlo víc písmenek na nezadání, než zadání, kámo. Takže aktuální skóre je FL a zadává Gába. Tak se na to neposere jako já. Nejde to, ne, dneska. Ale bycák furt mám. Tak co zadáváš? Hele, ještě novej trik, nikdy z toho nevěděli lidi, jo? Takže zadám kartu 360 a jednu ruku. Jo, půl. Tady na to tu neskáče, hej, tu neskáče vůbec. Ne, tady to je podle mě neodpružený. To ti bere odraz. No, budu mu těšit. Neskáče. Dobrý, zadáno. A teďka jdou na to kluci, se na to nedaj. Protože to prej neuměj. To bylo ono. To bylo taký lajk, ale kámo, ne, bylo to taky a vy zadáváte. No dobrý, tak teď mě tady přemluvili do takové šílenosti a půl ronda... Přemluvili, to si vymyslel sám, jo? Ne, vy jste mě přemluvili. Já jsem to navrh a vy jste mě přemluvili. No, on to navrh, ano. Takže to vymyslel sám. Ok, dobrý. Tak prostě půjdu tady, jak stojí Honza za váma, tak tam je Reuter a půjdu do jámy ronda triple back. A musí to být na záběru vidět, či to bylo přes hlavu. Takhle.
tam. Chápem se, ne? Dobrý. Štěpa si jsem dal triko, takže je to vážný. Kámo! Máte písmeno, no? My jsme ani jednou nevyřadili. My jsme se vyřadili třikrát sami tam. A u nás? Já jsem dojebal zadání a ty si... Nedojebal. Takže jediný, Gábo je vlastně nejlepší tady z nás ze všech. Tuhle nejlepší měl to. Ale jako Štěpa vám to ukáže ještě jednou, no, abyste věděli, že to dává, ale bohužel mají písmeno. A když jsi pokusil snažit na nohy, tak ti to uznám. Into a demolition, it was desolate, but I had premonition. I was training for war. Jako pěkný, no. Jakože, tak aspoň vidíte, že to dává. Budeš to na zemi, když to dáš na zemi, tak ti to uznáme. Takže kluci, mají v tuhle chvíli FLI. Co si právě teď zařídil, v tuhle chvíli Štěpán zařídil to, že oni zadávají a můžou nás vyřadit. Děkuji ti Štěpáne, že jsi mi poslal celou hru, zase jsem byl nejlepší. Jo, ty jsi poslal dvě zadání. Zase jsem byl nejlepší. Já s tebou už nikdy nehraju. Točit s dětma je dobrý, to je content sám o sobě. No a prostě znamená to, že teďka, když my se dobře to promyslíme, máme šanci je vyřadit, protože oni mají tři písmena, FL, I, my máme dvě, FL, takže hlavně nesmíme posrat zadání a vymyslet něco náročného, co nedají, no. Konk na zemi, nebo, já nevím, to bude zase nějaká totální parkourismu načka. Speed step block deše. Dobrý, jdeme přemýšlet. Jo, já ti ukážu, jak bude dlouhý to přemýšlet. Stejkon dáš to double konga. Jo, tak jo. Máme to. Zadám. Stokrát debnou po sobě, ne? Jo. No, tak půjdeme toho double konga. Zase? Ale bez, jo, ale změním to. Teďka půjdu to bez toho debu. Takže lidi, teď vám ukážu, jak se dělá parkour. Yes! Parkour! Konga! Kongu stem! Yes, vole, málo záležil. Trochu p***vinek mezi pauze. Nice. Čau. Kamo, tak ale už to udělejte, ne? Ani náhodou. Teď já vám ukážu, jak to má vypadat, jo? Jako... Šlo by to. Jako jde to. Já budu to dělat. Takže zadávám, už jsem se poučil ze svých chyb, jo. Zvednul jsem si to, jo. Teď, au. Je to teďka vyšší, jo, předtím to bylo nižší, teď je to vyšší, chápeme se. A jdu double konga. Double konga přes tohle sto až na druhou stranu a pak rondat beko bez depu. Let's go, za ráno. Není potřeba nad tím přemýšlet a prostě to hned jít. Hey. Takže první pokus. No, byla easy, to jsme to dali oba. A ty to tady hezveš jak panina. Já zadávám a musím zadat. Jo, třeba zadáváš, že se mu nic nepovedlo. Hm, tak pojď. Prostě ať tady ta hra může být něčím zajímavá, zkusím na Reuteru randa double backlo. Co? Štěpán, vole, buď řekne jo nebo ne, anebo prostě zadám to, co jsem udělal předtím a nedal to ten karboku. Buď to bude zajímavý, buď vyhrajem, anebo, teda buď dáme písmeno, anebo vypadne. Já tě věřím. Takže double back. Kámo, let's go, ty vole. Když dopadneš takhle s rukama, anebo když dopadneš, přetočíš a uděláš tohle, tak to taky můžeš. OK, prosím, můžeš položit ruce. Já to buď udělám, nebo to neudělám. Jakoby, to jsou jediný dvě možnosti, no. Mm.
Počítá se to nebo ne? Ne, to nebylo ani na nohy, vole. Dobrý, člověk oficiálně nedal jediný zadání. Ale jako brutální záběr, tohle jako cením to, že si do toho šel. Když to teď lenznu, dáte nám druhou šanci. Jakže tam prostě čistě na nohy. Že to ustojíš. Jo, ustojím to a dáte nám druhou šanci. Jo? OK. OK? Tak jo. Druhou na to. Let's go. Kámo, good job. Tak jako jsem na jednu stranu jsem rád, na druhou stranu jsem nasraný. Dost dobrý. No tak jo, OK. Dohoda je dohoda, plásli jsme si, máte zadáno. Jo. Ty jo, jo, jo. Drž hubu. Oba si dali set. Ale se půl hodiny rozhodujou, kámo už. Hrozný. Nebo všechno. Nejde, vole, máte tři písmena, když to nedáte. Tak jsme se domluvili, že to nepůjdeme. Prostě ještě nám to není. Já naposledy, co jsem to dělal takhle na Reuteru, tak jsem se u toho rozsekal. Ten záběr všichni určitě dobře znáte. Pacienty. Já jsem si to rozmyslel. Teď, když jsem se tady zkoušel jenom to setnout, tak jsem vejšku na to mám, ale jsem tam prostě ztracený. Úplně odrazím se a jsem mimo. Ale děláme to z toho důvodu, že ještě tolik neriskujeme. Prostě teďka je vyrovnáno, máme tři písmena a zadává Gába. Teď je na Gábovi vyřadit kluky. Teďka, když tady na to tak koukám, tak mě štve, že jsme to nakonec nešli. Takže pokud tady padne 5000 lajků, tak to tam s Gábou pošlem. Let's go, hojte to tam. Dávám rol, teď se 40. OK. Yes. Je tam šance, že to dáme každý tak 10%, buď to zkusí Štěpán, když to nedá, jsem to já, když jsem to padl, vole. No tohle byl třeba jediný trik, na který mě Gabriel vždycky vyřadil, když jsem s ním hrál. No. Půjdu ho neumím. Hele, je tam fakt malá šance to dát, i když absolutně netušíš, jak to udělat. Takže jdeš první, Štěpo. To byl ten pokus? OK. Tak nic, Štěpa skočil rovnou. Čum. Teď by se byl udělal největšího frára, protože to dám. To jsi udělal roll? Tam byl roll. No tak dobrý. Potom asi kámo nemůžeš, když tam poslal lokty, nemůžeš si o tom myslet, že to bylo. Prohráli jsme kámo právě, měli jsme vypadnout už na double backu. Takže Štěpu a přejmu čeká to nemilé, co je teďka nemine. A jelikož mají všechny písmena, tak je čeká trest. Jsme tady před Žabkou a nůžky, papi, teď. Vybírá si Přemka. Co vybíráš pro Štěpána? Tak já, sice tady mají celý balení, jo, ale nebudu tak zlej, tak prostě vezmu tady nějaký... Jako obří bramboru jedna. Já tady dobrá. Tak já vezmu brambory. Chtěl jsem nejdřív cibule a Honza říkal, že to je v pohodě. A to já nechci, aby Přemek měl něco v pohodě, takže zázor. A tak já můžem nějaký menší. A jo, vlastně. A okay. Kolik mám jako co? To sní celý? Celý. Ne, nevím, to vyřeším milenku. Borci, řekli jsme si, že nebudeme tak zlí, jo. Co jsem vybral pro Štěpána? Je... Synová brambora. Synová brambora. A co jsem vybral pro Přemka? Je... Zázvor. Ale ne, dám ti... Kámo, nemůžu sníst. Daj to. Tohle celý. To utrhne. To nemusím sníst. Tohle celý, to, jo. Co máš celý. To bych dal. Či já zkusím kousek. Tam musím sníst. Zkusím fakt... Tady to, jo. Přemo. Na zdraví. Nebyl. Musíte toho spodnu, až pak už nechvíli. Kousej. Oh. Říkáš, to jasně pálit. Plody brambor jsou zelené bobule, které obsahují jedovatý alkoholy coladný. Kosti si. Ten je obsažen v nepatrném množství. Jo, takže jseš pálit. Závod je smrtelně nakažlivý. Budeš zdravý jak svině. Kamu budeš? Já jim zázvor často. Teda v čaji si ho třeba dělám. Kousni do brambory. Hranolky. Představuj si hranolky z mekáče. Si to vyměňte. Ty to děláš, oh, ty krás, jsi to dal celý? Šťavnatý, co? Je to šťavnatý? Drž to. Nemám to.
Dělej, spolkni to, co ti drží, vysí z držky. A je to. Čím díl to budeš mít v hubě, tím je to horší. Hej, tady fakt si lidi myslí, že šikný. Tak co, jaký to bylo? Ale nechutný, ale má to pozitiva, že budu zdravý aspoň. Kámo, to nedám. Tak dělej, počkej. Kámo, tak OK, budu hodnej. Kousni si ještě jeden kousek. Kousni si ještě jeden kousek, dobrý. A to by jí to tamhle vyhodit. To je někdo zeblil, ne? Vlastně jo. Tak jo lidi, a tady to bude z tohohle videa všechno, takže pokud se vám video líbilo, hoďte tady like, zanechte odběr, zvoneček si zapněte samozřejmě, ať vám neunikne příští video. A přesně, sledujte kluky na Instagramu. Tak já jsem ten, Johnny Sins. Kam? Gabriel Karol, všude. Dobrý. Odlepšuje má Instagram. Nice. Stepan, potržitko Masolec. A já jsem Simecek, potržitko Honza, všude. Tak jo, to bude všechno, mějte se, čus! Nejde.